Dobrý, mé jméno je Tulák a já vás vítám u čtvrtého dílu ze hry Minecraft z modpacku Crash Loading. A dneska mám na plánu si udělat checkpad, podívat se do endu, teda vůbec do endu, do netheru. Takže se hned do toho pustíme. F5. Tak, já jsem si tak malinko připravil suroviny. Takže mi sem přibylo stack lidu a stack osmia. Jinak jak vidíte, tady mám poté, to jsem si už přenesl jeden, ještě tam mám jeden a ten mám plný krve. Takže se uvidí. A já si, když už jsem u toho, mám knížky. Tuhle nehledám, tady taky ne. Oh. Bude to bezpečnější takhle. Tady je. Questbook. Jo, tohle. Takže my jsme tady a my bychom chtěli, musíme se dostat v nedru na tady ty souřadnice. A já si, jo, ze 4 a získám 5. Dobře, to uvidíme, když tak si splním, kolik jich mám já, moment, pro 2. Uvidíme, jak bude, až bude noc. Musíme tamhle naspavnout na starém místě pár věcí těch, tam se stejně budeme muset podívat. Takže já první věc, co vezmu, je tady, abych měl nějaký gravel, s pomenutím někde schovaný. Tady mám čátošku gravelu. Snouka bosnou, to nechci. Já mít... Jsem s... mít kolem staku. 15. Tady ne. Tady taky ne. Tady taky ne. Tady taky ne. Tady taky ne. Už ten gravel. Ne. Jo, hodil jsem ho. Tam se neměl. Takže. Vezmeme tohle. Teďko budeme potřebovat. Steel ingots. Takže takhle. Takhle. A takhle. Takže budeme potřebovat. Raz. Dva. Raz, dva. Tři, čtyři. Takhle. Takhle. Tak. A tak. Uděláme si tady ty dva sudy. Tak, toho schováme na místo. Takže budu mít gravel. Jo. Tohle se mi bude stačit, když tak se při nejhorším vrátím. Tak. Tady to ještě místo využiju na zabití nějakého endermana. Co mi se tam může zaspavnovat. A je, proč jdu hlavně sem, je... Že za prvé budu potřebovat, a jestli vezmu kýble. Jsem dal moc už. Takže jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Sedm. Osm. A ještě. Raz. Dva. Devět. Deset. A ještě jednou. Raz. Dva. A to je. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest.
7, 8, jak vidíte, tady musím z těch radov získat tady ty revky, dělá se to velmi snadno. A co, proč já jsem si udělal 2? Protože účko, ano, to ne, ne, z jednoho můžu získat ghostýr, takže šup, sem, a ještě uděláme jednu věc, tady se vezmeme aqua, jak vidíte, já už jsem si to všechno tady rozebral a přesunul k sobě, a nechám tady to jezírko, tak a teďko jsem chtěl tohle, tak, a naplň se mi. No a my zatím, kde Mekem je, protože tam musíme vyrobit taky pár věcí. Takže šup šup. Tak. Taky už potřebuji udělat si, ale to je do budoucna. Chci sem udělat výtahy, abych tak nemusel furt skákat. Tady dáme druhý. Tak, a teďko já budu potřebovat Red Furnace jednu si vyrobit nejdřív. Tak, Thermal Expansionu a Redstone Furnace si vyrobíme. Takže, tohle dám sem, raz, dva, tohle taky vezmu. Takže tohle si nechám. Máme nějaký dřevo, jo. Takže kolik já budu potřebovat? 1, 2. A, takže. 1, 2, 3, 4 možná. Šup. Ještě jeden vlastně budu potřebovat. 5 tady těch. Tak. Tak, teďko ještě budu potřebovat zlato. Takže, 1, 2, 3 tady ty. Takže iron. 1, 2, 3. Tak, teďko tady to a raz, dva. Mohl bych použít item, ale tady to mi stačí. Tak úplně tady to. Za druhé. Tady to. Takhle. A teďko. Pulverizor přijde semhle, jo, ještě musíme vyrobit. Teďko ten ještě tu redstone furnisku, to by mi mělo už tadyhle to kupec, perfekt. Takže si uděláme tady ty briky. Dále zlato máme, tak 2x copper. Jo. Glass. Redstone. Takže frame jeden. Takhle. O a teďko už jenom takhle. Tak, to bychom měli. Takže takhle. Tady to vypneme, dáme takhle. Příjem ze... Zrovna nedáme. Takhle. Takhle. Co jsem dělal 2. Stačí 1. No, tak ti dodám sem. Aha, můžem, já jsem potřeboval ještě udělat jeden tady ten. Neva. Poslal bych nějaký dřevo tady. Děkuju.
Tak je to výhodnější, jak říkám, přes tu pilu nemusíme to složitě dělat přes. Tak. Takhle. Takhle. Tak a raz. Dva. Tři. Tak, ano, ano. A proč jsem to takhle udělal? Protože tady mám tohle všechno na zpracování. Tady všechny tady ty... Tak, to takhle pěkně bude zpracovávat a sama se mi bude to hromadit. Tak, to by byla jedna věc. Tak a teďko se pustíme do výroby samotného jackpacku. Takže Thermal Expansion. Ne. My potřebujeme Mecha Machine. A na jackpack potřebujeme vyrobit tato zařízení, takže to je 1, 2. A tady co chce 5, to je 7. A jackpack bude potřebovat tadyhle ten. To je 8. Pěkný, Ghostiara. Není tma už. Je. Tak se vydáme na menší zabíjení. Hned budeme mít štěstí. Přece dobře, omlouvám, že moc neuvidíte, ale jak si světlo tam nemůžu mít. Takže omlouvám se teďko za tu tmu. Ale my tam stejně nemáme žádného Endermana asi. Mám sebou, jo, kompax mám. Takže... Já budu muset ještě asi chvilku počkat, než se mi tam spavne nějaký Enderman. Nevadí, zatím mrkneme, jestli už je plný tady. To ještě taky není. Tak si ho odkopeme tohle. Už tady nevidí taky třeba, takže kompač. To se taky pak celý přesune. No nic, takže Enderman žádnej. Tak to já to vybiju, takže to bude chvilička. Tak pojďte pánové. Takže nejdy pavouci. Ow. Dobrý. Největší nebezpečství jsme se postarali, výjimečně nám. Tak, a tady si bezpečně teďko zabiju tyhle ty. Tak skočím nahoru. Pozorně jde tady sem. Aby šli na porážku. Tenhle má zase brnění, takže velmi silný. On budu mít zase člany. Tak pojď. No, už. Omlouvám se za zvuky, trošku mi zase něco tady se připojilo a odpojilo. Tak. Šup. Tak pozbíráme expy, pozbíráme věci. No nic, zkoušíme příště. Já si tam musím taky udělat nějaký okýnko na to tady směrem a to vím, jestli se mi tam spavnulo něco, co potřebuju. Teď bych potřeboval aspoň jednoho Endermana. Ještě. Zabít a z něho by mi padla perla. Tak, tady jo, tady to jede, perfekt, to. Tak, teď jsem chtěl co? Jo. Uklidíme.
Ha, se mi nedal. Samhle. Ty budeme to totiž potřebovat pozdějiš. Tak. A tečko to. Řekli jsme 8, tak raz, dva. Iron. Tohle, takže. Hodíme tě semhle a semhle. Zpracování, to jsem mohl udělat, než jsem tam šel vlastně. Tak. Jeden tady ten. Tak, tyčko, co bále pár bocáček, protože to je s osminu a ironu. Iron dost to. To je mi nejmín vadí. Hodně zatím sem, ať se to tam přepaluje v klidu. Takže osmium mám tady. Tak šup. Takhle. Takhle. Tak, to by bylo osmium. Tečko, tři tyny a dva stíly, není problém, takže raz, dva a ty mám a dva, tři a jdeme na to. Takže šup, shift, ano, samozřejmě blbej recept, ten se tam jen tak nedá dát, takže musíme ručně. Tak, a máme jackpot, ale aby jsme ho naplnili, tak potřebujeme právě tohleto zařízení. Tak, to bychom měli tady to. Dále, co potřebujeme do toho zařízení. To je takhle. Jeden gold, dva osminy a jeden iron. Takže iron bychom měli tady. Teďko si vezmu dva osminy. Raz, dva. Tak ty dáme sem, to dáme sem. Tak, šup. A můžeme to nechat, jo, ještě gold to pomůže. No, jsem se akorát tam udělal, tak přihodíme semhle. A to by mělo být všechno výroby tady toho. Jo. Teďko redstone. Takže to tady máme kýbl. Někde jsem viděl, jo. A já si rovnou to udělám ze dvou, když tady má dva kýble. Takže raz, dva. Takže jednou, dvakrát. Co dál k tomu budu potřebovat? Tohle ne, tady to. Iron. Nějaký, tak ten máme tady. A teďko jsem chtěl tohle a tohle. Tak a máme tohleto zařízení. Já si ho dám semhle. Jedno upozornění, jestli máte takhle barel, nedávejte to sem. Já jsem to udělal a kvůli tomu podruhý natáčím. Protože mi to kompletně zničilo safe, nějaký bug. A docela zákeřnej. Takže jsem to musel udělat tak. Jsem to musel obnovit si mapu. Ještě si se ukládám. Přenatáčím. Takže. My si skočíme. Jo. Rychle, než bude úplně den. Ať si můžeme zabít Endermana, než nám bude utíkat zbytečně. A hlavně si skočíme pro barel s vodou. A, tak už tam není. A to chudáka kostlivce. Nebudu, takže tady máme plný barel, takže odkopnu. Jak mám v plánu si to
je Jirko přesunout pod barák, ale chci tomu udělat Tesseracty a problém u Tesseractu je, že Silver se získává, že máte na Tier Altars na level 3 a jeden Silver Ingot vám sežere 10 000. To jsem koukal na recepty Millibucketů Life Essence, takže zatím nedávám. Nechávám si to na pozdějiš. Takže tohle vyřešíme trošku jinak. Takže kde máme trubky? Tady mám trubky. Tak. Teďko nevím, jestli jezdí jenom na oxygen. No, uvidíme. Ale tady ten, jinak bych musel použít. No, oxygen nebo hydrogen, ale asi hydrogen. To by bylo pro mě výhodný. Takže, teďko jsem chtěl svůj dát, ten napojím takhle semhle na to. Tohle napojím takhle na to. Uděláme si jedno servo. Takže, to chce. Dva glásy. Takhle, takhle a máme servo. Šup. A hop. A už nám to jede. Tak a jo, takže to jede na hydrogen, ne oxygen, jo. Takže teďko si to nechám takhle pomalu naplnit, kolik se tam vyjde je 24 000, takže to chvilku zabere. A my jsme mezi tím, my se zkoukli, jak by jo, Diamandas, to bych potřeboval Crucibr. Crucibr, tak kde pak tě mám? Ach jo. Steelbox. Co dělá dobře snadno. Tady infuze, digital miner, tady teďko nepoužijeme. Electric pipe, to je slouží na čerpání vody. A jo, takže nezbývá než to udělat. Ale to by možná... Raz, dva. Mohl zastat i tady ten inteligent. Ne. Takže šup, šup, šup. A šup. Nevadí. Takže se mrkneme na ten Crucibr. Jak se zase píše? Crusher. Railcraft. Crusher. Takže dva. Lava. Steel casing. To je. Osmím, to by nebyl problém. Tady potřebuji dva tady. Takže tři. Šest. No, a nějaký lávu. No. To radši udělám jinak, protože já potřebuji ender perly. A musím je teda získat jiným způsobem. Jenom potřebuji, jo, sem jsem si tě dal. Tak si tě hodím semhle. Dále potřebuji... Tady ten. Tak, knížku do ruky. Tady dáme manuál sudomit, šup. Teďko čtyři kýble. Tady toho, raz, dva, tři, čtyři. A raz, dva, tři, čtyři.
Šup. Šup. Tak, a jdeme si vyzvednout enderperly. Tak, to jsou tři. A po... Tak to... teda tři hubec, pět. A já tyčku potřebuji ještě tohle, takže já bych potřeboval ještě jednu. Takže jak za dlouho to můžu zopaknout? Jeden den a 6 hodin. Takže za 13 hodin by se mi mohlo refličnout, to je pěkný. Bund power nepotřebuju zatím. Takže. Joha. Já zatím ten oxygen... No. Já nemáme... Náhodou... Takhle... Oxygen... Já si ho nebudu moc na něco potřebovat. Jo, liquid oxygen... Dom... Aha. Víte co? Já ho zlikviduju. Já ho budu vypouštět, a co mi tady to zatím napouští. A... Já teďko střihnu, počkám, až budu moc splnit ještě jednou ten úkol. Sečesu si tady ten strom. Mezi tím aspoň. A nebo se mrkneme ještě na jednu věc, na jednu úžasnou věc. Zatím bychom si mohli taky vycraftit. Je to z Mecha Machine. A to je tady to. Jenomže zase, co chce obsidian dust, tak ten bych já mohl udělat z thermal expanzionu, 8 dust. Já nemám tolik krve. No. Možná mi dva budou stačit. Tak, šup. Raz, dva. Raz, dva. Takže, co k tomu budeme potřebovat, je tady to. To je 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No jo, budeme potřebovat ještě krev, spoustu krve. Tak co, jak to, jak jsi na tom? A jo, už si vzpomínám, já ještě potřebuji udělat jednu věc, vyrobit k tomu. Takže tomu si vezmeme tady ty rotten feše, tak by nám mělo z toho tě stačit. Takže s prominutím já si tě tady takhle prohodím. A co teďko z těch rotten fešů udělám? Tohle, kůže. A proč? Protože já se chci pohybovat po tom endo a nechci přijít zatěžovat si svůj jackpad. Takže uděláme takovou chytrou věc. A to, že vyrobíme z open bloku mod open blocks si tohleto. Hanglinger, což je úžasná věc. Potřebuje tomu dva tady ty a ty se dělají 1, 2, 3, 4, 5, 6 ze 6 a potřebujete to potřebujeme udělat dva. A potom dát takhle. Takže. Tady se nám to zatím napouští, tady to se nám vypouští. Tady se nám to dělá, tak to by mělo stačit. Tak potřebu tady to, raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři. Šup. Tak. Ještě stick. To ne, nazvěl jeden. Tak a máme to. A jak to funguje? Zaprvé to mám takhle pěkně na zádech, když to držím v ruce. A za druhé, když to takhle
No, tak vidíte, jak pěkně plachtím. A až budu mít ten jackpad, tak s ním stačí jenom povyletět výš a tady, takže se to bude pěkně doplňovat. Já akorát je to takový, no, zase když to nemáte v ruce, tak to nefunguje. Tak, to vypadá s jackpadem, no už jsme za půlkou. A máme koukám pěkně tmu. Takže já si skočím s prominutím dolů, najím se a zkusíme zabít teďko Endermana. Se nám tam zatím ne a ne objevit. Nějak si nechce, takže já to teďko střihnu. Počkám, až se mi tady objeví Enderman, zabiju a získám z něho perlu a dneska pak se přihlásím, takže za chvilinku jsem zpátky. Tak, jsem zpátky, už se mi povedlo získat poslední enderperlu, kterou jsem chtěl. Takže rychle domů, vyspat se. A je světlo, mi může nabíjet se. Moje koska, měl dost energie, přece jenom teďko jede dost mašin. Když ona má 2 miliony a... Ale nemusíme zbytečně riskovat. Tak. Tak, tady mám plno. Tak, já naházím do... Čizik se neposlou, tohle posunu dohle, určitě ne, taky ne, taky ne, taky ne, taky ne, taky ne, taky ne. Tady mám... ingoty, ty patří sem. Tohle já ti hodím sem. Botru, no taky, tohle sem. Tohle si nechám, tohle si taky nechám. Tady to, jídlo, jackpot, tady to. Jo. Už, a ještě jsem zapomněl. Jsem musel vyhodit někam. Jo, tady je mám. A proč jsem chtěl o těch 8? Protože si uděláme. 2 tady ty se nám hodí. Ale já vím, co nás tam už trošku čeká, protože jednou jsem tam byl. Takže doporučuji si takhle udělat tady ty 2. Tak, vezmu si ještě tady stak tady toho. A můžeme vyrazit. Aha, ale... Uf. Ještě štěstí, že jsem měl ten jackpot. Tak, tady si uděláme radši větší plošinku, na kterou se náš člověk potom trefí. Tohle na rozdíl od Simple Jackpotu. Tady ten asi neumí udržet se v určité výšce. No, nevadí, tak takhle. Tak, to bychom měli, tak tohle do ruky a teďko jakým směrem máme letět. 290, 62, 378, takže 290, a to je zrovna na druhou stranu. 378. Takže takhle. Nevadí. Vyletíme do zvíčky. A takhle poletíme. A budeme si hlídat postupně výšku. Když tak zase
Povyletím. Tak já ušetřím spoustu paliva na cestu díky tady tomu. Takže 210. No, nevím, tak si přistaneme s proměnutím tady. Aby jsme měli propanu, přesně. Takže bylo 290, 378, 290, 378. To je asi tamhle. Jo. Wow, tady toho je. Takže já si potřebuji s prominutím, vezmu tady to. A je vyletím takhle ze spoda. Ale toho jsem nechtěl. Já nechtěl. Takže já si klikám si já sednu, aby na mě netka všechno nešlo. Tady můžeme přistát. A já věděl, že jsem něco zapomněl. Já jsem si měl vzít krumpáč. A prach prostě se probíje dovnitř. Žádný takový. Tady je zase spawner. Tady taky nějaký spawner. Já vám dám. Kdybyste nám šel tak, šli takhle, jo. Tak, to by byl jeden, tady si s prominutím přežijeme. Než na mě přijdou, než se já z tohohle stanu. Oh. Jedno srdíčko. Jsem si sebou měl vzít nějaký jabko. Doma jich mám dost. Že budu šetřit, šetřit, šetřit. Takže blíze máme, takže ještě to chce vytrskele tona. Tak, vezeme semhle. Jo, úžasný, nemusím to ani složitě hledat. Sousen, kdybych si ještě tak našel. Ale já chci vytrskat to jednoho. Tak a jdeme domů. Tady, a to je tady tím směrem. Ještě štěstí, že máme XP a máme jednu věc, který se říká Last Stand. Takže se podíváte tady to Last Stand. Co má za následek, že když máme poslední srdíčko, tak nám místo toho ubírá XP. Takže nás, je to taková poslední záchrana před smrtí. Tak, a já mám tady skeleton, ale je vytrh skeletona a safarine a blaze. A proč takhle složitě? Protože
My budeme potřebovat si vyrobit jednu věc. Thermal expanzionu. Ne. Mod. Kde pak je to? Pak to máme. Jo, Mind Factory Roland. A my si tadyhle vyrobíme autospawner. Což by pro nás už nemělo být nic složitého, protože tohle máme. Tohle se dá vyrobit přes bocem Blaze Pounder. A Blaze Pounder si můžeme vyrobit z glowstoneu a destabilizovaného redstoneu. Takže to by nemělo být pro nás problém. A takže všechny věci jsme schopni vyrobit, aniž bychom museli se nějak vystavit velkému nebezpečí. A tam možná ještě zaletím jednou. Jo. Mám ho tu. Takže 290. Takhle. Já potřebuji, kde není tolik hergo, těch blizuch je tam čím dál snad víc. Já potřebuji jednu blaze lodku, získali jsme, léčíme se. Ne, takže musíme znova. Tak, pojď. Získali jsme ne. Ne, tady ne. Taky bych si mohl, jsem si mohl vzít Gravity Gun a vzít si jeden, jenomže já bych potom musel jít. No, najíme se. A. Ghost. Pak je. Kde pak si ghoste? Tady ten je ideální pán holení. Já se nedostávám pod ně a to takhle blbě zkoulej. No nic. Asi se opravdu už budu muset vrátit, protože tady je to pro mě asi čím dál víc nebezpečný. Si zahrajeme kolokolomínský, ne? Jo, tak to by bylo. Ještě máme dost expuch. Jo, máme. To, co jsem potřeboval, máme. Rodku. Tak, a zdrháme. Domů. Jen střílej. Je to neba. Uf. Tak. Teďko v klidu domů. Co jsme hlavně potřebovali, je ten nedrek, který se mi podařilo uskrt rovnou vzít i struhly, takže se nemusel nějak hloupit dovnitř. No a tam se někde vydám, až budu mít pořádnou výbavu, protože tam to bude masakra. Tak. Tadyhle máme naši bránu.
Tak, najíme se. A jdeme domů. Soused naštěstí jsme schopni si vyrobit. Takže ho nemusím někam potupně vytěžovat. Jo, chyne, to bysme měli... Co? Já se z toho picnu. Takže, řekl jsem, že jsem zapomněl vzít krumpáč. Tak to hnedka napravím. A ještě schovám. Krumpáč, tohle. Ještě jeden meč, ten bych tady měl mít. Ano. Tečko, s prominutím. Sice jsem ubral zatím jenom drobiček, ale mohl byste mi to doplnit do full. Jak se říká, náhoda je blbec. Děkuju. A já to oddělám. Tak jo, no. A já udělám ještě jednu věc. Kam jsem si ho... Jo, samhle jsem si ho dal. Když už tam letím po druhý. Takže. Takže 290, 300 něco. Hej, já jsem se zapomněl, já jsem tam nechal doma knížku, abych si to ověřil. Takže ještě jednou zpátky domů. Poletíme to takhle. To jsou vždycky věci. Ale já jsem si neobjednal pigmena domů. Takže s prominutím. No, aspoň, že byl bohatý. Tak jo, takže znova knížku. Tady. Mám tu druhou. Tady. Tak, tohle ještě vyhodíme. A co má vyhodil si tady to Grindera. Tak. A to je vše. Takže, vyspíme se na to. No já udělám jednu věc. Ještě. Jo, to bych tady vlastně měl mít. Vůle toho se já vracím. Tak, M. Co je to? Jo, no, to je jak jsem tady zemřel jednou už. Takže deal. Takže, brána, group, dr. Ano. Tak. A souřadnice zněly 290, 378. Takže znova na ty souřadnice. Naštěstí tady tímto jde rychle. Horší bude potom cesta zpátky. Mohl bych to ještě udělat tím stylem, že si tam prostě vystavím cestičku ze slabůch. To možná časem udělám, ale... Takže 290. Kam to chtěli? 278. Oprkínka. Taky čum, 290, 378.
Takže 378 a 290 bude tady. Tak zjistíme, jestli jsme dopadli dobře. Jestli se vlezu semhle. Ne. Jo, 62, 278. Tak, já se sem schovat. Já tam se nemusím přistát, mě se tam nechce. Jo, je to tam. Takže co pak tady máme? Tady máme dva různé safari nety. Takže já si vezmu obměnu. Takže co pak jsme říkali? Impa, to je kůže. Pěkný. To se může hodit. Tak jo. Pro ten spawner si zajdu někdy jindy. Ten ani prakticky potřebovat nebudeme. Tak, dohlídneme zase zpátky domů. To je tamhle. Snížíme si trošku výšku. Tak. A jsme doma. Uf. Tak trošku jsme sfejlili s tím úkolem. Naštěstí jsme to ve zdraví přežili. Tak, to si schovám sem. Teďko bych si mohl vzít to jídlo, který jsem neprozetelně vyhodil do čestky. Kde pak to mám? Tady mám vařený brambory. Můžeme zregentit. A mrkneme, co po nás chce dál v úkolu. Open. Tady to, vytvořit icicle. Tak ten by neměl být složitý na vytvoření. Takže bot magic. Tady icicle, takže potřebuje 6 blank, to je 6 kýblů krve, 1 gas, 1 ghostier a tady to. No, takže musíme chvilku počkat. A my, já bych zatím... Co? No, mě bude potřeba postavit si pár těch věcí na výrobu. Takže já se jenom mrknu, jak dlouho nahrávám, takže za chvilku jsem zpátky. Ještě nějakou chviličku máme. Takže já bych udělal to, že bych si tamhle teďko postavil tyhle ty dva oltáře, když jsou prázdný. Jo. Takže tady tebe si odkopnu s prominutím. Dále si tadyhle vezmu nějaký stone. Pak tady bych měl mít ještě jeden oltářek. K tomu speciální kameny. A tady ne. Teď jsem to nehodil tady. A oltář. Tady. Tak jdem. Měl bych si vzít ještě nějaký. A zatím.
to vidím na torčky. Ještě vědět, kam se mi zase hodil. Torčky nebo noky? Pro boha, kdybych já ne, kam já je dal. Jsem taky slepej, že? Jo, počkej, tady jsem je viděl, dobrý. Tak, to bychom měli. Tak, F9. Takže, bude to, hodíme si ho semhle. Takže. A já vím, co jsem zapomněl si vzít, no, tak co. Raz. To uděláme jinak, no, stejně jsem to zapomněl. Takže si tam zalítneme. Já bych se měl taky krotit. Nebo s tím budu mít ještě problémy. Takže potřebuju teďko tohle, ještě jsem chtěl s sebou. Jo, a víc nepotřebuju. Takže, tyčko. Tak, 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 tak. A raz, dva. Čtyři, dva, tři, čtyři, ano. Raz, dva, tři. Dva, tři. Tak. Asi takhle. O. Tyčko. Oltář přijde sem, hele, na to. Já si teďko tady udělám. Ne, toho jsem nechtěl. Raz, dva. Tři, čtyři, pět, šest, sedm. A teďko tohle. Takhle. A ještě musíme udělat jednu, ještě to udělám takhle. Tak šup. Tak, a teďko prozatím tady ty kameny. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak. A máme jeden. To samý teďko uděláme tady. No a já si teďko nyní zase budu načerpám trošku krve, protože začátku ještě budu dost potřebovat. A já ještě jednu věc udělám. A je tohle takový nějaký F7. A takhle. Já mám takový provizorní, časem tam přijde mnohem větší, protože se to bude rozrůstat ten pout. Ten portál, takže tady střed, raz, dva, bude tři, takhle, kolem, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. Může to být úplně dutý. Já jsem si ale řekl, že si to takhle vystavím, protože mě to stejně jinak bude k ničemu. Takže a raz, dva, tři. Raz, dva. A najva, tak se to udělá takhle. Tak, tam hledám světlo. Tam hledám světlo. A sem hledám portál a samhle si to ještě provizorně vystavíme. Tak, to jsme měli druhý.
No a já se s váma dneska rozloučím. Víc to zatím už nezvládneme. A v příštím díle si začneme tady dělat pár dalších věcí v přístrojů. Já co udělám, že tadyhle už začnu stavět mob trapku. To jsem měl vyležený tamhle ten kus. Takže začnu stavět mob trapku a akorát si pak společně zapojíme. Já vím, kterou už postavíme, protože nebudu závislý na určitých věcech, takže to bude velmi jednoduchá mob trapka, ale velmi účinná díky tomu, že tady máme pár věcí. Třeba z open bloku. Máme jednu úžasnou věc. A to se jmenuje... Kde pak to mám? Tady. Pan. Což vlastně slouží, že vám to bude odfoukávat moc, foukávat moc monstra. Takže já to využiju. Nějak. Takže si tady udělám takovou nějakou, to tadyhle bude tadyhle, udělám ji přesně na jeden chunk, postavím několika patrovou, aby se mi tam spavnovali i endermeni, protože nebudou tentokrát ovlivňovány z toho, takže to bude aspoň zajímavý. Takže já se s váma loučím, omlouvám se zase, asi teďko zase, tak já se budu takhle pěkně do světýka. Loučím a naschle u příštího videa.